Vážená poroto, jmenuji se Martin Alexík a rád bych vám představil moji středoškolskou odbornou práci na téma faktory volby dopravního prostředku, případová studie studujících výjíždějících v rámci programu Erasmus+. Co byla moje první motivace k volbě tohoto tématu, tak úplně primární motivací byla moje osobní záliba v dopravě a v cestování, zejména vlakem, díky čemuž si dobře uvědomuji dopady na planetu, ekologické dopady a také spoustu emisí, které doprava, zejména ta automobilová individuální, vypouští. Naštěstí si toto stejně dobře uvědomuje Evropská unie, která, aby toto eliminovala, tak vymýšlí spoustu programů a iniciativ, jak tyto emise a dopad na planetu regulovat. A stejně tak Evropská unie má spravuje program Erasmus+, který umožňuje studujícím vysokých škol vycestovat do zahraničí a tam studovat vysokou školu. Spojení těchto dvou iniciativ vznikl program Erasmus, který vlastně motivuje studující výjíždějící na Erasmus k volbě ekologického dopravního prostředku tím, že jim dá finanční příspěvek v případě volby ekologického prostředku. Poté, co jsem začal bádat více v tomto tématu, v tomto oblasti, tak jsem zjistil, že každá univerzita v Čechách má jinou formu vyplácení příspěvku, která může ovlivňovat efektivitu. A také posledně jsem zjistil, že nikdy nejsou veřejně dohledatelná žádná data o tom, jak je ten příspěvek efektivní. To bylo také zásadní motivací, zásadním cílem práce, nejzásadnějším cílem práce, tedy zhodnocení efektivity tohoto příspěvku a také zmapování jeho využívanosti napříč studenty. K tomuto bylo nutné také zjistit modální rozdělení dopravních prostředků, které studenti využívají, a toto jsou tedy moje cíle. K dosažení těchto cílů bylo nutné vytvořit dotazník. Volil jsem elektronický dotazník přes aplikaci Google Forms. Díky úzké spolupráci s Masarykovou univerzitou se mi podařilo dotazník rozeslat skrze jejich informační systém, tím pádem studujícím, kteří vyjeli na Erasmus minulém roce školním, došlo přímo do e-mailové stránky a to šetření bylo tedy efektivní jak časově, tak nebylo náročné na práci. Co se týče dat, tak to jsem byl poslán 1251 studentům a návratnost byla téměř 22,5%. Hned co jsem začal zpracovávat data, tak jsem si rozdělil do několika malých vzorků na základě toho, jaký dopravní prostředek zvolili pro jejich cestu. Ty jsem potom začal již konkrétně analyzovat a budu podrobně zjišťovat jejich důvody této volby. Brzy mi ale došlo, že tato analýza nebude dostačující na to, abych pochopil, jak tento příspěvek je efektivnější jen. Proto jsem se rozhodl zavést tzv. Talnostní intervaly destinací, které fungují vlastně tak, že jsem vzal nejbližší město nebo nejbližší destinaci respondentů, a to nejvzdálenější. A tyto destinace jsem rozdělil na 10 identických částí a následně jsem tyto intervaly vložil do grafů, který mapuje využití dopravních prostředků. Vznikl tak komplexní graf, který umožňuje se podívat na využití dopravních prostředků ve vzdálenosti na vzdálenost. A poslední krok, který jsem udělal, tak jsem zařadil mnou získaná data do kontextu s daty, které vede Masarykova univerzita o jejich studujících, kteří vyjíždí na Erasmus. A tyto data jsem porovnal jsem za účelem ověření relevantnosti mého zjištění, mého dotazníkového šetření. A prokázal se, že data jsou relevantní, protože odpovídaly datům Masarykovy univerzity. Zde můžete vidět graf, který zde dole zobrazuje interval vzdáleností a nahoře na levé straně zobrazuje počet využití daného dopravního prostředku na tom intervalu. Na základě analýzy dat jsem zjistil, že nejvyužívanější formou dálkové dopravy mezi studenty bylo letadlo, následoval autobus a poté vlak a auto ve formě spolujízdy a následně auto ve formě samostatné jízdy. Co z tohoto grafu již tak patrné není, je, jak studující, na které vzdálenosti studující využili který dopravní prostředek. To zobrazuje opět graf s vzdálenostním intervaly. A důležité pro tuto práci jsou intervaly 3 a 4, které jsou v rozmezí 600 až 1100 km per vzdušnou čarou. Například pro představu do těchto intervalů spadají města, jako je Brusel, Paříž nebo Řím.
A lze vidět, že již velkou roli zde hraje letadlo jako letecká doprava, což je zajímavé, protože stále vzdálenost je relevantním způsobem dopravy a konkurenceschopným způsobem dopravy ekologická doprava, tedy vlak, autobus, případně autoformy spolu jízdy. A právě na tyto intervaly by mělo tak příspěvek nejvíce cílit, tak aby studující, kteří cestovali letadlem v těch intervalech, přesvědčili o tom, že vlak je pro ně výhodnější. Dále jsem zjistil tedy, že příspěvek na ekologicky šetrnou formu dopravy je, dá se říct, zcela neefektivní. Přímo ovlivnil pouze 14 respondentů, tedy pouze 14 respondentů se na základě příspěvku rozhodlo o využití ekologické formy dopravy nebo té neekologické. A na grafu níže můžeme vidět rozdělení využití příspěvku, avšak z těch 38% respondentů, kteří příspěvek využili, pouze většina z nich, drtivá většina z nich uvedla, že příspěvek využila pouze sekundárně, protože by ekologicky cestovali již i bez příspěvku. A také mohu konstatovat, že ve výsledcích práce nebyla odhalena žádná korelace mezi socioekonomickým zájmem respondentů a jejich volbou dopravních prostředků. Což se přičíst k tomu dobře nastavenému systému proplácení grantů Evropské unie v rámci programu Erasmus+. Na závěr tedy mohu konstatovat, že všechny stanovené cíle práce byly naplněny. Zjistil jsem, že největším problémem je neefektivita příspěvku, která by se dala řešit například jinou formou čerpání, ale ne tedy pouze jednorázovým příspěvkem 50 €, ale například tabulkovým způsobem, který zohledňuje vzdálenost. A na toto navazuje i další bod, tedy možnosti pro rozšíření mé práce. Velmi by práci pomohla analýza, identická analýza na jiné univerzitě, například na Univerzitě Palackého v Olomouci či Univerzitě Karlově, kde právě příspěvek je vyplácen pomocí tabulky, která rozhodnutí vzdálenosti. A další možným zlepšením by bylo zpřesnění systému vzdálenostních intervalů, tím, že by bylo bráno v potaz nejen slušná vzdálenost mezi Brnem a destinací, ale i vzdálenost faktická, tedy tak, jak student opravdu cestoval. A to je vše, děkuji vám za pozornost.